Obec Slovákov Hradec Králové sa už po 5. krát prezentuje na Kráľovohradeckých krajských dožinkách. Mám veľkú radosť, že máme tu tým nadšených Slovákov, ktorí žijú tu v Hradci Králové a vlastne pomáhajú toto všetko organizačně zabezpečit. Jako každý rok i letos Slováky žijící ve východočeském kraji přišel pozdravit hejtman Královéhradeckého kraje Lubomír Franc, primátor města inženýr Otakar Divíšek a další významní hosté. Primátore, na co se specialit mimo borovičky těšíte nejvíc? Ale tak jako u těch Slováků to je vždycky dobrý, pagáče, halušky, všechny ty jejich specialitky jsou dobrý a tady jsou opravdu speciální, protože to dělají ty lidi s láskou, to jsou dobrovolníci, kteří to dělají, takže já si myslím, že ono to je jedno, jaká je specialita, hlavně, že je daná s láskou a že je dobrá. Co z nabízených specialit, na co se nejvíce těšíte a co si dáte? Tak já musím říct, že na brinzové halušky. Já, když jsem byl na Slovensku, tak jsem si vždycky dával halušky a ty mě chutnají, ty mám rád. Bohatý kulturní program a pestrá nabídka gastronomických specialit přilákala ke slovenskému pódiu téměř 35 000 návštěvníků. Od rána se tvořily fronty na brinzové halušky, škvarkové pagáčiky, slovenskou kapustnicu, spišskou borovičku, kvalitní slovenská vína a další speciality, které připravili členové občanského sdružení z obce Slovákov. V programu vystoupila folklorní skupina ze Zázrivé. Milým překvapením byl koncert francouzské bláznivé dechovky Sergeant Pepper, která sklidila ohromný úspěch u diváků. Nejinak tomu bylo i při vystoupení folklorní skupiny Marína, kterou přivezla Dagmar Benčová z Banskobystrického samosprávného kraje. Uspořádáním Dne slovenské kultury se organizátorům podařilo připomenout nezaměnitelnou slovenskou kulturu a přispět k posílení dobrých vzájemných vztahů mezi oběma národy Čechů a Slováků.